Čis, paníkovi, zdravím vás, já Vlkodlak a tohle je můj pátý díl mého seriálu Minecraft Skyblock 2.1. V minulém díle jsme si postavili tento krásný podstavec pod náš domeček, ale nedodělali jsme ho, takže dneska ho doděláme a zdvojíme tu vrstvu, jak jsme si slíbili. Tady jsem si natěžil na to nějaký kamení, takže se do toho pustíme. A asi budu čekat, až mi budou růst stromky, protože na ten domek bude potřeba hodně stromů, hodně dřeva, moc, moc, moc. Ještě tady ale nejdřív sundám ten meloun. Nějak se omlouvám, jako tady strašný randál dneska, ale s tím nic neudělám. Takže zdvojujeme, zdvojujeme, zdvojujeme. A tady jsem to trochu pokakal. To se pak upraví. Začíná se stmívat, což znamená, že bude noc a už bych si mohl vyrobit nějaké torčky, neboť bych se mi tady pak začali spamovat příšery a to jako bych fakt nebyl rád vůbec. Si uděláme krumpáč, neboť jsem tam ty rozbil všechny. Ještě si to tady hezky zdvojíme všechno. Jinak do budoucna plánuju, že bych si zlepšil i ten nekonečný zdroj vody a udělal bych z toho takovou pěknou studnu. Kobl. Došel. Mám ještě. No tak to ne, parchanti se tady tvoří, když jsem to říkal. A do prdele, jde za mnou. Motherfucker! Ne. Teď jsem to dodělal. Ne. Jestli mi to tady zlikviduješ, tak zlikviduju já tebe. Ty hajzle! Tak to si posral. Vám, že mi neschoří česka. Což bych byl jako fakt nerad. Pravdu, ty je. Nebudu zprostej. Hovado jedno. No, paráda. Takže uděláme si ty torčky hned. Nechceme přece, aby to dopadlo takhle. Bože, že já musel vyfasovat jenom na creepera. Tak, já si jdu rychle udělat uhlí. Což budu potřebovat dřevo. No, tohle si nechám.
takhle dvě. Sakra. Takhle jedno. Kráme si to péct. Já fakt creeper, já je tak nesnáším. Oni si prostě přijdou zasíče a všechno zlikviduju. Tady až budu mít doděláno. Ježiš, to jsem nechtěl. Co vidět, kdy to bude hotový. A už to je hotové. A ještě si z toho vezmu tohle. Raz, dva. Máme torčky. Hezky nějak sem nasázíme, aby mi to tady nespamovalo příšery. Tak a ještě třeba sem. Vy si nechám, vrátím zpátky lávu a vyrostný strom, což je hodně dobrý. Ještě jich potřeba, aby vyrostla bříza. A další cripple. Si na vás vezmu meč pro příště. Jo, kyblík si uložím. Ještě byste mi ho zničil, parchanti. A já si stejně nedám pokoj. Se pomstím. Nevadí. Sakra, je torčka. A zase ji vrátíme zpátky. Kdyby nepřišel creeper. Nějak nevím, co za dnešek stihnu. No, sakra. Kouše. Chtěl bych teda dneska stihnout tu vrstvu celou. Je. Zase se to laguje. No by, no. Kamarádi přišli na návštěvu. Ani sem nechoď. Creepre. Nebo seš dcerou smrti. Asi do budoucna udělám luk. Bych je mohl hezky střílet zdaleka. Ale nemám ani šípy, ani nic. Takže to bude muset počkat, až budu mít věci. Si to tady dodělám. Si skácím strom, asi už si bych mohl udělat sekírku, bylo by to pak rychlejší. Jo, ty schody tady zlikviduju. Docela jsme pěkně vyřešili tu bránu do nedru, protože tady máme ten bedrock, co jsem to tam pokakal. Si tady. No. To jsou naše první. Nemýlím se. Nemýlím. Tak máme první. Tykev asi ne. A já si to tady přepracuju. Sem si hodím pec. Sem si hodím crafting table.
No, všechno ty obsah čestky. Jo, já si to tady ale nejdřív. Tak. Si dáme sem a to si dáme sem. No už se nám vysvítne slunko. Slunko. A zase tady mám kámoše. Vaba! Ani náhodou, creeper ani náhodou. A tohoto jsem přece vůbec nechtěl. Teď nemám... No, jak se dostanu na ostrov? Jo, mám, opáč, už jsem celek. Tamhle mi hořejí příšery. Já se na ně najím. A hodila by se nějaká kost? No, pojď ke mně. Ty hajzle. A odejdeš, jo? Kostičky. No, aspoň jedna. Nám pomůže. S těma stromama trošku. Je tohle si skácím. Jo. Co jsem to chtěl? Jo. Asi hodíme sem. Tohle sem. A chtěl jsem si udělat... Jo, už vím, sekírku. Takže si uděláme sekírku. Takhle a takhle. A jdeme na strome. Tak. To necháme opadat. A já tady trošku pomůžu ty naší bříze. Čáry máry. Fuk. Paráda. Jinak do budoucna plánuju, jak jsem říkal, že bych si tu farmu přemístil takhle dozadu. Bylo by to hezčí. Perfektní. Mně došla kostní moučka, což znamená, že už stromy nebudou. Sakra, se máme to začalo jít. Si ještě tu čestku. Tadyhle. Tak. Dřevo, lalala, to tam nějak naházíme. Halabala. Ale to zase si vezmu, to se mi bude hodit. Perfektní. Asi tady ten strom hned zasadím. Ještě by mohla spadnout nějaká bříza. Ha, spadla. Taky zasadím. A co bych teďka dělal? Já bych asi tady zarovnal ten kus. Se mi to nelagovalo. Se toho trošku bojím. No, ještě.
myslím, že dobrý. Já myslím, že perfektní. Já si naskočím sem. Budu to dělat takhle z vrchu. Je to bezpečnější. Sice ne o moc. Zase si to seklo. To mi nedělej. Jo. Když zase žiju. Zase takhle. Hezky. Zvládnu i bez. Paráda. Paráda. A teďka jo. Zdvojíme. Jinak se zase blížíme do toho limitu těch 15 až 20 minut. Takže tohle to bude asi naše poslední práce. Příště teda bychom začali teda nějak s těma základama toho domku. Nějak podlahu a to se nejdřív musí počkat na strom. My, teda stromy, ne na strom. Kdybych mohl čekat na strom, tak se... Bříza. Parádní. Bříza půjde ke dnu. Si uložíme sapling. Mezi sem další sapling. Perfektní. Teďka to má lagy jako něco. Nyní. Ještě vydržíme. Tak. Si uložíme ještě tohle. Tohle. A ty loučně. Ještě bychom se mohli podívat, jestli náhodou nezanechali něco příšery. Nezanechali. To jsou kůry. Takže já bych se s vámi pro dnešek Já bych se s vámi pro dnešek rozloučil, neboť už se blížíme do té hranice. Příště bychom si tedy udělali ten základek toho domečku a tam mi vyrostla dýně. A pokud se vám toto video líbilo, můžete dát like. Pokud chcete dostávat samozřejmě pravidelný odběr z mého kanálu, můžete dát i odběr. A já se na vás těším zase příště, takže čes, paninko!